Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska si dáme Lísina, dáme si full letality Lísina, protože jsme do 8 do rána nebo do 7 hráli rankedy, aby jsme dali dia s Verčou a spali jsme jenom pár hodin a když jsem přišel hrát lolko, tak prostě Lísin, já jdu hrát prostě neparvé Lísina, na nic jinýho nemám chuť a nepřipadá vůbec úvahu. Udělám vám teda takovou menší radost, protože vím, že vždycky hraju Muay Thai Lísina a vím, že mi hodně píšete, abych si vzal i jako nějaký jiný skin, takže udělám radost divákům a vezmu si Godfista ušatýho, máme ho zase i na tričku, to už je hodně dávný, pradávný, to už prostě takový kombičko, víte jak, to všechno musí být, tak půjdeme first gang na top, na pana Ramblincona, si ho tam trošku tady sešmikáme a uvidíme, jak nám to pošlape, nicméně já jsem i chtěl jít hlavně Lísina, protože jsem ho v těch rankách celkem zanedbával, jsem docela často hrál Munda, takže je to takový, že na ní mám fakt teďka úplně ultimátní chuť. Nicméně nečekejte nějaký ultimátní play a hráli jsme naposled letality Lísina podle mě, když jsem ho tehda... Já jsem ho asi točil, že? Já myslím, že jsem letality Lísina totiž nehrával. No, krom Urfu teda samozřejmě, krom Urfu. On to jako Honzovi moc nepušuje, kluk jeden ušatej. Nevím, že to nebylo malinka to brzo. Aha, tak já pořád čekám, kde ten týpek bude... flashovat nebo ne. Tak jo. Jsem právě nechtěl skákat na Honzu, že mi to potom odflashuje, ale OK. Když takhle, tak takhle, v jungli mají se... Myslím, že v jungli mají Kianu, oni mají Kianu na vidu a senu. Jako hrál jsem teďka jako hodně věcí, jo, vy víte, že si prostě jsem tam jednou za čas někde, prostě když vyjde nový šampion, respektive champion samozřejmě, neberte mi úplně za slovo, tak si ho prostě většinou vyzkouším v jungli, jo. Senu jsem sice hrál, ne ještě v jungli ovšem. A... proto jsem celkem jako zmatený z toho. Jsem zmatečně zmatený z toho, dámy a pánové. Neříkám jako nic, nebudu střídat sejček, ale jsem jako harvest, jenže já na to, to je blbý, já nemám vardu. Ale má to Verča napušuje, hele, já doufám, že tady ta sena už dávno proběhla. A já jdu. No, no, tak aspoň nemá prošando, OK. I to by šlo. Škoda, že to stihla, no já jsem doufal, že bychom to... tam smáznul hnedka z první rány, ale tak když nemáme, nevadí, nic se nejde, dámy a pánové. A jsem spíš potom zvědavý na nějaký clownfieskácký play, protože si myslím, že jich tady bude jakože pomůžně, protože já většinou když Lísina moc třeba nehraju. Nebo vím třeba, že když jsem hrál na tom Urfu, tak potom jsem se připadal takový jakože hodně, jako strašně moc komfortně. Jsem jakože fakt věděl, že mě baví a že nedělá moc velkých ptákovin a že jsem se jakože jsem se zlepšil reflexy na tom Urfu, že jo, jakože. Víte jak, že vám tak připadá si spíš. Samozřejmě asi malinko tam nacvičíte, že když jsem tam dal asi toho Lísina, nevím, 40krát třeba tenhle ten Urf. Já jsem musel, prostě mě strašně baví teďka Lísina, když nám dali ten Urf, ten klasický po 150 letech, tak to jako bez toho nešlo, že jo. Máme ještě na ten vodkucí holky, mám to tady ještě jakože trošku jako čvaknout. Máme tady toho nebo ne? No, drop tady je dokonce. Mám takový jediný pocit, že Sena jako asi bude jedna z čempionů, co by ale na začátku v té žangli chtěla dát aspoň jednou kraba, no, ale... nebudu jí, super, to jsem ani nemusel dělat, nevadí, si dávat takhle blbě dvojtývečko. Tam taky ona se vytáhla. Kdybychom to vzali opačně, na tom botu se s tím bojí kluci holky. A ona hlavně nemá flash a já aha. Jsem taková opice, já jsem takovou dobu čekal, má slow. Takovou dobu čekám a... no prostě nic. Dobře, tohle si vezmeme, napušujeme to tady dáme na pánové. Půjdeme si potom pořádně nakoupit, tam na to se docela těším. To mohlo být docela fajn. 150 milionů goldů a tady vezmu tohle. Minulý můžete mi to tady malinko, prosím. Děkuju vám velmi pěkně. Zmizneme tady odtaď. Pošetá ta se na tom topu ještě. Nemá ještě nákup pořádnej. To bychom mohli strestat, dámy a pánové. To ještě bych se to podívat. Co Krabenson stihl dát? Stihl dát, OK. Hodíme jednu velkou otočku. Dobře, tak nehodíme žádnou otočku, když tady ani nejsou. Dobře, dobře, kontrolka, ale jen počkej. Já si ještě dám tohle tady celý. Máme času dost, dámy a pánové, nikam nechvátám. Hrajeme Lísina, takže hádka neobývá, je to v pořádku. A budeme si potom krásně po 150 letech, no dobře, asi tak po 3 minutách zaběhnout ještě na rejty a... ku nákup, vlastně my jsme mohli možná najít celý jungle item, ne? Já si blbost, že? Kolik teďka stojí celý jungle item na 275, OK. Ty, ale já nevím, jestli já chci jet Boosmite, jo. A asi bych měl, že? Jako když jedu už takovouhle jako ptákovinku, jakože full letality Lísina, tak bych si rovnou asi mohl dát to i Boosmite. Přece on Redsmite stejně nepotřebuju, že? Když mi někdo bude chtít smazat, tak mě prostě smaže, to jako 1v1 se úplně moc nepojede, teda podle mě. Tam, že Kiana šla na výlet, holka ušatá, nevím, počkej zajíci. Já nikam teda nechvátám, no, tak těch 275 cílečky tady naškudíme a pak ten nákup bude stát za to, i když bych teda chtěl jako ty jamat, no, ale... Já přemýšlím, že se na to vykašu, na ten jungle item a možná si vezmu tyjamat, protože já bez tyjamatu jsem takový, já nevím. Já a tyjamat, to je takový nějaký, nechci zlozvyk, občas vím, že to kupuju, i když bych vůbec jako nemusel, ale... Vždycky mě to baví, no. Vždycky tyjamat je takovej u mě, já nevím, já dámy a pánové nevím. My tři, jakože lísím tyjamat a já, my jsme prostě jako nerozlučná trojka nějaká, nebo jak to nazvat. Fakt nevím. Tak, co na tom topu, jak to tam šlape? Myslím, že Honzovi už by asi ten Rumble neměl moc dávat teďka, ne? Sice jako mě jenom asist, ale... co dělá na mě? Halu, co se tady děje? Co se to tady děje? Co tady stalo teďka? Kde se tady vzali kluci holky ušatí? Můžeme to vysvětlit, že se tady jako... To je strašně nezvyk, já jsem Busmite na Lisina jakože u mě neviděl dlouho, protože já Busmite jakože ne. Já většinou ještě beru runy uspůsobený na healování, takže já prostě mám rád ty 1v1 a spousta dalších věcí, takže... Já prostě jedu Redsmite skoro vždycky, no. A elektrotem vždycky jako neberu, no. Pěkně zmizela, dobře. Jedeme dál. Kdyby mohla být, tady byla silná, no ale nazdar, holka, no ale... Hele, já bych úplně to takhle moc na to. Ale. Snad si zrovna Sena nemyslela, že by nás zabila. A vypadalo to tak, že si to chvilku jako myslela. Já na to vníta nemají, počkej, botlane o mě asi tuší, já mizím, já tady vůbec, holky, kluci, na botu, já tady vlastně vůbec ve skutečnosti nejsem, to jen tak, já tohle vezmu a ona salámu, stejně si potom pro ty vrity možná doběhneme my, takže nemusíme řešit, že bychom ji tady nechali malý. Jako chtěl bych se ještě pojít na ten bot, no ale zase, že bych tam chtěl moc za tím lušnem, to se taky říct nedá, no. Počkej, krabe, vrať se, kluku, jeden ušatej, si to člověk nahodil na pasivku a on potom odběhne, nepůjdu, myslím, každé. Ne, tohle je moje holky. Vůbec na to, tyjo, tady těch kontrolek normálně, já kdybych byl odměňovaný normálně v práci za to, kolik jsem zničil kontrolek, tak je možná povýše ještě. Dobrá. Tak, co tak já, že bych tam ještě hodil jeden výletník, co? Jedno takový kolečko, výrepete. Kdyby řečeno, jako nechci si moc kecat a na ten bot se jim moc nechce, jako gangovat. Lučna, když ho nechytne trash, asi nebude moc fajn, bez ultiny teda samozřejmě. A chytat za trše, počkej holka, Kiano, kam tam letíš? Já se tady čistím myšku od klubu. A ona tam jede nějaký jako... Co to je jako? Co to je tady za výlety? Já bych tady možná si na ní posvítil, co? Že bychom ji tady čapnuli za pačesy. Ukaž holka. Není tady? Já nemám teda ultu teďka. Ale jako odhodila celkem obstojně, neříkám jako nic. Špatné. To je škoda. Jsem malinko připál a tam je celá botlane taky. Mám takový blbej pocit. Ne, Lucian tam není, ale přiběhla ještě Sena. To asi smázne. To věrča smázne. Já jsem se nechal troši linku, jenom jako zle honka uní s tou Kianou. Neříkám jako nic, že jsem si nemyslel, já jsem na ní vůbec nemusel skákat, já jsem si myslel, že prostě jako, že jí cvakneme, ale necvakneme jsme jí, nevadí. Já než jsem si nemyslel hru i mobility rovnou, ano, nasadám. Jsem jako nechtěl asi dávat zrovna shutdownu, ale za mě moc velký shutdown asi nebyl. A ona vlastně má shutdowny za Verču, vidíte to, tak 2 shutdowny dohromady, to už nějaký ty goly nahodí asi. No. Posvítím se na ní hnedka, vrátíme jí to, když jsem takhle jakože pošulíchal tam, jsem si strašně moc věřil. Já jsem vůbec nemusel, já kdybych neskákal na tu verbu tam, co jsem tam měl v tom čaku, tak to bylo úplně v pohodě, protože bych měl dvojitý Včko a potom bych jí mohl followovat a jsem si, že bych to nesíchal, abych to skvěl, kdybych šel pěšo. Kdybych šel pěšo, tak jsme to úplně v klidu dali, podle mě. Stát se na už tady je, nebo není? Ukaž holka, halo. Ještě jednou, halo. No, máme na salámu. Počkáme možná na Honzu tady. Zabijeme toho Ramblincu na... Nemá tady kontrolku třeba, nebo co tohle? To je za výkyvy, co? Kam ten brec šel? Já jsem teďka malinko jako... A tady je ten Rumble. Takže oni u mě věděli, nebo si on šel dávat prostě tady takhle do kolečka, to může mi to jednou vysvětlit. Já to těž vůbec teďka nechápu, já jsem teda, mám docela brain lag asi, nebo něco takovýho. Dopočkej, ty na blbaf ještě holuka, jak dlouho máš, jenom už bude končit, já jdu. Tady kopnu ještě, co dělají tyhle, Hilfe! Já jsem si vůbec nevšiml, že tam nejsou na tom botu. Já jsem si, hej, tak rajta na to tady ta hoši, ale tak to jsem si vůbec nevšiml, ale vy jste ani nepingovali, že ne? Možná, já nevím, mě vyskočilo tak já úplně, mě zabušilo srdce, já jsem chtěl dát damage a pak se není, udělat hopity hop a. Počkej, tak tohle jsem se jakože, ježišmarja, jsem se dobře lekl teďka. Jsem se, ježiši, strašně jsem se lekl, jakože strašně jsem se lekl, jakože ultimátně jsem se lekl. Jakože takhle jsem se leknul, jakože fakt nechtěl, jo, jakože, wow. Ježiši. Škoda, že už to máte neblba. Jsem chvátal kvůli tomu doublebufu, tak jsem se nekoukal, víte, tak musíme se vymluvit na to, že za to mohl ten animálský, teda vlastně můj vlastní doublebuff. Deci. Hoši, já tam teďka jakože moc, jakože ne, já jsem úplně na opačné straně mapy. A bez red buffů se kluci holky jakože v úvozovkách nehnu, dobře, bez úvozovek bych mohl i jako říct. Škoda, jestli tam teďka kluci nechají asi vypnout ještě jakože po jednom, nebo ne? OK, tak nice, dobrá práce, hoši. A jsem si myslel, že se ten trošku právě nechal chytit do bubliny. A pak, že až přiběhla ta miska, má tam ta miska asi jakože byla. On by mohlo jít, on asi má ultu, nemá ultu? On neměl flash, já jsem právě čekal, jestli flashuje nebo něco a on nic. Já nevím, jestli tady předtím fightili s Honzou. Nebo co se děje. Na jakýho tady jako najdu, je to tam, chtěl jsem říct, že je to Honzovo, ale tohle si vezmu já. A když to máme ten Tiamat, tak já si ten Tiamat taky stavím schválně. Já protože když někam přijdu, tak si jakože uklofnu tak jakože kousek z toho dortíčku z té wavy. A nikdo mi za to nemůže moc hejkit, protože já za to nemůžu. Já mám prostě Tiamat a to se ty minioni prostě sem tam jako zatoulají. To se nedá dělat. Jo, že bychom ještě tady uchlácholili další to. Že by se mi další plát, vlastně že jo. Skvěle přítavej, vlastně ne. Super líno. Možná ještě dostaneme i tohle. Úplně krásná práce. Jo, ta se tam neulítila nás, asi na tom topu, ona ulítila asi ten mit jako takový, OK. Já tady o tak zmiznu. A tam zase byla ta na tom midu, nebo ne? Já jsem se nedíval, nebo tam přišla teďka, že? Já se úplně zalekl, když jsem se teďka podíval, jestli tam byla i předtím, počkejte, to se záme. Úplně jsem si teďka málem koupil Apex Jungle Item, to by bylo, dámy a pánové, skvělý. To by bylo opravdu úplně bombastický. Hele, počkej tam na mě, wow, já už jakože letím, ale malinka to zabiješ, jo, jestli nemá ultu, dobrá, hele, bacha tady. Já teda nevím, kde tam kdo je, to se nás asi nebude chtít. Dávaj toho draka nebo nedávaj? Já doufám, že ne. A jdu se podívat. Se podívat na toho hlušná hlavně potom. Na kluka ušatýho. OK, nedávaj. Ale počkej mi chvilinku s tou miskou, já hnedka běžím na ten bot půjdu, jo, na ten bot letím, sice mě neslyší, já vím, že ne, ale já si takhle mluvím sám pro sebe, teď mě znáte. Ale hlavně se nenech, no. Vypadá... Ježiši, ale... Super, no, já jsem si myslel, že ten Lucian bude uskakovat dozadu, já nevím z jakého důvodu. To chcete prostě udělat jakože rádo, malinka tou predikci jenom do proskoku, ne? On prostě stál na místě. On měl sám. Já myslím, že jsme tam už na něj ještě nevšimli. Já si myslím, že ten účel vůbec nevěděl, že tam jsem, ale nebudu mu do toho kecat. To vůbec ne. To bych si já vůbec, dámy a pánové, nedovolil. Tak, budeme si nechat tak Jana potom, nebo nepůjde? Zatím to vypadá, že má docela na salámu, holka ušatá. Já si cítím s tím listem takový, jako já nevím. Já mám strašně rád Muata Lisa, protože já vím, že se opakuju, že to říkáme na streamech a tak, ale mně přijde ten... Že za první tě mu sedí nejvíc tomu Lisinovi a za druhý, i když má to ten Godfist asi v pohodě animace, jakože celkem plynulý mi přijde. Na rozdíl od toho, jak se jmenuje ten boxerský skin do pytla. Tak si jsem úplně jistý. Ale ten si myslím, že má takový, jakože působí ty animace prostě zpomaleně. A ne, já jsem asi divnej nebo tak, ale... Skin prostě u mě u Lisina dělá u mě. Je to prostě, ole, co ty tam děláš, kluku? A co tam děláš, jako? Co to je tohleto? Já vím, že tady možná jde poběžit teďka z botů, tady o tak. úplně bych to nehrotil. Jak to tam hodil ještě. Normálně to ještě, on to vypálil ještě před, nevím si před flashem, nebo v tom flashi normálně. To tam jak z panikaře, jak to tam nalupal, hele, jdu konečně stavět letalitu po 150 letech. To tady lidí, tak tohle máme. Jsem prošel tady ve stínu, že? Takže mi ta kontrolka neviděla, ale... Teďka už mě viděli. Tady jsou, jo, zlatí. Teďka už mě viděli. Šohají, ušetí. To se mi teda nelíbí, dobře, ale... Oni tady nemají ani vrejty. Co to je tohleto? Já nemám jakože moc, já bych si chtěl nakoupit jen tak jakože zběžně, víte, jak... Přece jenom řeknu, že pojedu letalitu a pak žádnou letalitu nemám ještě a... Mě tady kontrolka není. Bacha, tady je ten ještě. Ten onem, oni tady jsou pošli, ale já už si fakt vek, já už jdu, dám, já pár dvě nakoupit. Potřebuji letalitu, potřebuji nějakou letalitu, bez té letality prostě to tady nemůže fungovat, tak jak to má fungovat, tak, decid. Konečně, nějaký 1 000 000 longswordů vezmeme, a zpátky do boje. Jakmile bude razbejt a pojedeme na jomu, tak to bude pecka. Takže jsem si dal úžasnou runu, jak se jmenuje, to jsem si na lístná snad nikdy v životě nevzal, brilantní lovec. Nevím, že jsem divnej, ale... Jsem si teďka řekl, že prostě jo, když bude mít jo mužo, bude mít ještě ten, jak se na česky ten do pytle? Přelom noci, ano, přelom noci. Bůh ví, tady se k tomu dostaneme nějakým způsobem, ale mohli bychom snad. Jsem potom zadávě, jestli tady budu nám nějakým slova smyslu nám vůbec pomůže teda. Si nebudeme nalhávat, já chci 11, prosím, ať potom něco pořádně. Já myslím, že teďka už budu úplně one-shotovat. Nebo měl bych teda, no jestli něco hodně nepoděláme, třeba, že bychom netrefili kvěčku nebo tak. Docela důležitý spell kvěčko. A tak, bude to pojď. Hele, co teda, co máš, kamaráde? Já moc nevím, jestli zrovna tebe teda chci tady one-shotovat, jo, ale já tady jen takhle jakože zaběhnu kluků šatej. Jakože jsem. Půjdeš nebo nepůjdeš? Půjdeš pušovat, ne? Já si myslím, že půjdeš. Já ani nebudu vylejzat, já myslím, že bychom možná mohli počkat na Honzu, ne, co? No, kamaráde, pojď s tou velkou wavou, už jsme, teda velkou wavou. Je to jedna klasická wava s jedním ušmudlaným tady s tímhletím Alfonzem. OK, takže já to teďka si můžu odejít, protože ten Rumble jde prostě na mid. Já se zblázním. Ať ta wave projde. To je tím, že jsme nespali, jo. To je... Musíme to brát, já tady skinu takhle projít, nebo už tady se dobrá pohoda. Já prostě řeknu, že počkám, až projde ta wave a že projdu za tou wavou a potom prostě... Vyjdu z křoví a neptejte se mi, dámy a pánové, neptejte se mě vůbec, já nevím, co dělám, já jsem nějaký zmatený, nějaký rozbitý, jo, to je to správné slovo, přesně tak, 1100, ještě, to taky na to měla, kde jsou vůbec všichni jako, co tohle to je zase, já se připadám takové jako, že když nám ten dasbej, takže já vlastně vůbec nevím, kde mají vize, že jo, respektive vizita. Už já nevím, jestli to je, ona nemá to, že jo, ona nemá, jaj. Tady ho máš, vem si ho. Super, no. Já jsem pořád přemýšlel, jestli půjde ta Kiana. Já jsem si tu Veru nechávala tu Kianu a ona nešla, ona má úplně na salámu. Ta Kiana si prostě řekla, že za náma vůbec nejde, že jako kašle na ní. Jsem pořád doufal, že bychom to kopli. Nebudeme nic kopat, no, ale máme konečně letalitu jeden. Je ten pořádný, tak abych to řekl, tak jak jsem začal mluvit, tak nějaký, nevím, pub, nebo jak to nazvat. Dáme si ještě jomu a já budu plně spokojený, dáme pánové. Teda já myslím, že už budu teďka plně spokojený, ale... Ten Rumble se někdo docela ustojí, jako já nevím. Na to, že de facto kamarád vůbec nic nemá, tak se mi zdálo, že jsem mu za stojek nedal. Takže buď to, ten týpek prostě ustojí, kvůli těm pár šmudláckým hápům, co si tam koupil, anebo já prostě nemám damage. Což nevím, co z toho je teda horšího, mimochodem. Myslím to, že já nemám damage, no. Na tom něco bude. Já tam nejsem, ne že by mě teda můj tým potřeboval, no, já jsem asi jen takový, jakože, víte jak. Já tady sice jsem, ale zároveň tady ani moc nejsem, počkáme si ty 2 sekundy, nebudeme to tady nějak rutit. Mám na salámu. To je pořád ta moje Varda tady z toho předchozího draka, ne, no ale jako jo, já jsem si brát zlatý skin, aby jsme ladili. Jsem takový blázen, kdo by náhodou nevěděl, že já prostě, když tam já nevím kolik můžeme mít totem, skinu totem, tak 30 až 60 třeba. Tak, já jsem si to prostě, jo, pěkný. Tak jsem si vzal určitě toho Wukonga, protože jsem si bral zlatý a dělal jsem se na Dravena, na Abumáka a na toho Wukonga. A ten Wukong je nejhezčí z nich, jakoby pro mě. Takže to bude moje kontrolka. Moje kontrolka tam jako byla tekat celou tu dobu, jo. Může mi to někdo vysvětlit? Ale já jim jdu dozad. Já to jdu jakože najít, dámy a pánové, jdeme hledat killy. Jdeme si pro ně. Bejvateka tady bude, takže nevím, jak moc je to dobře nebo špatně. Ale. To asi ani nemusíme holka vůbec tady hrotit. Já mobilitama ani nemusím dát, Lardu, to víš, že ne? Máš tolik auty. Jsem se mohl podívat kolem mě, jestli tam lítají nějaké kuličky, nebude lítají, ale... To je moc. To byste mě, dámy a pánové, dneska chtěli moc prostě. Dneska ne. Dneska jenom relaxujeme. Máme na salámu, na kuličky se nekoukáme. Tak. Je tam vlastně feedlej, krom ty Kiany, který jsem já dal shutdown, potom Verča, potom mi chtěla pomoct, taky udělat taky. Ale to je asi jediný člověk, kdo má u nich damage, krom Lušeneškou, má 123 CSek. OK. Jsem myslel, že potom už nefarmil. On kluk těžký někde potom farmil. Mně se zdálo, že třeba 5 minut už není na botu, ale to asi není pravda, nebo nevím, vůbec nevím, jestli nechali CSK na topu. Vůbec netuším, kde tady kdo byl, ta Varda byla čerstvá, všechno vidí očima. Promiň, jo. Se zapněl, že máš vejdi, jo. Ajajaj. Ale počkejte, holky kluci. Nevím úplně jak moc je tohleto, jakože... já jsem fakt pešnut, jakože tekat tímhletím... Já si půjdu dneska, já si dneska koupím, na Google najdu lekci, začátečnickou lekci na Lísina. Protože já jsem se prosím pěkně v proletu překlikl na Flash z dvojitýho Včka. Což je úplně jako na jiné straně mý klávesnice. Ale to nevadí. Vůbec nechápu. Ale OK. Jsem si pořád myslel, že nebude chtít hodit na tu zeď a ona má úplně na salámu holka ušatá. Ona to vůbec nehrotí. A nechápu, pak já můžu běsnit, pánové. Já jsem prostě místo dvojitýho Včka, abych skočil na Verdu, flashtu. A ještě snad ani na tu Verdu, to je ježišmarja. Nevadí. Nebudeme hrotit, dámy a pánové, je to dneska úplně na chill. Mám totálně, jakože ale úplně brutálně na salámy. Ach jo. Ale bylo to vtipný, byla to jako vtipná situace, já vím, že občas za Lísina na každý Lísin něco podělá, ale tohle to prostě neradí vidíte, tohle prostě nechcete. Já jsem ani nevěřil, že mám flash, popravdě řečeno. Já ani nevím, jestli jsem jako, já vůbec netuším, že jsem chtěl flashovat v tu dobu třeba, nebo co jsem v té palici, co se mi tam jako honilo. Já jsem určitě chtěl převařit, takže vůbec nevím, prostě klikal na flash. Já nevím, ale netuším, fakt netuším, jsem zmatený. No. Máme znova ultu, máme na ultimáce, to drží asi 820 nebo kolik, strašná raketa, to je ultimátní. Jako chtěl bych 16, to budu dávat jako úplně petelice jako blázen. Jenom by se to tím asi chtěl nějakým způsobem dostat, no, ale to asi nebylo zase tak úplně jednoduchý. Ježiš jo, oni mě to, my to ještě neukončujeme úplně, já si to tadyhle přeživím, tady budou nějaký ty nebo něco. Teď se tady taky jakože děje, co se tady jakoby hrotí. Já úplně nevím, kam jsem to hodil. Tady máme holka. Máme taky. Ale. Jsem doufal, že ho zabiju na trk. Jsem fakt doufal, že ho na trk zabijeme. Ej. OK. My ho zabít nemusíme. My ho vůbec zabít, dámy a pánové, nemusíme, protože od toho tady máme Lušna, aby skončil ty zdi a Verča jenom. Hoši. Tak tu 16 si asi nedáme, no, vypadá to tak, že na 16 se nedoplácáme, což je docela škoda. Jo, musíme si postavit teďka, takže jediné, co jsme využili, je Tiamat. Je tady ukázaný to. Jak nám toto. Celkový počet aktivací předmětů 68, včetně talismanu. To asi není zase tak bad, že? A vlastně Tiamatem to vlastně asi může fungovat dobře, že? Tak, jako takhle jsem nad tím ještě nikdy nepřemýšlel. To až teďka, potom když jsem nespal, tak mi asi víc funguje mozek v tomhletom ohledu, v těch ostatních ohledech vůbec jako. OK. Kolik máš normálně, kamaráde? 45, jasný. Nepůsobí vůbec jako bet. 20 sekund na jomu, to si klidně nechám líbit, vůbec mi to nevím, máš tady zlatý bluk, jo. Verča ví, Verča tuší. My jsme tady odtaď, ale Klauda si ještě dáme pěkně, dáme pánové. Bude mít za chvilinku tu 16, ale mám takový divný pocit, že ani nevím, jestli to jako stihneme. Hlavně nejlepší bude, že já dostanu tu 16 a potom udělám úplně jako ptákovinu a bez tak ani nikoho nekliknu, anebo kliknu třeba toho Rambla, který mu nic moc nedávám. Už jsem se normálně jako co to tady bylo zase, kde, jak, proč tady budu hledat a dávat si kolečka kolem toho. Jsem pušovat tenhle, a tady Honzovi jenom chtějí původně jako se chtěli, že ho možná vezmu, ale když jsme to nevzali, jak ho necháme, no, nebudeme tam skákat. Myslím, že nepůjde, ne? Půjde, myslíte si, že jo? Jako já už na nazbej, takže jestli o nás Honzo věděj, tak já jsem jako dead, jo, já jsem prostě mrtvý, jako na to tata, oni o nás asi nevědí, jako. Ale proto semka taky nejdou. Nebo po nás věděli, proto tam nešli, co já vím. Máme teďka na Slaum Berna, nebo chceme jít Berna? Co teď je? Já běžím, I'm coming! Jo, počkej, on tam... Ten je jako dobře zmizel, neříkám nic. Mana, energie! Tej mana, jo. Jo, dáme pánové, dneska asi už jenom soudě podle toho, co říkám, jo. Je to jedna velká clown fiestička. Hej, nedostanu tady to, abych se chtěl jenom podívat, jo, super, no. Tak bychom dávali přes 1000, přes 1100, prosím pěkně. By bylo pěkný, no. K tomu jsme se bohužel nedostali. Já jsem tam neto, já jsem neušál. Já bych... Jí prostě smázl na útu, no. Co vám k tomu povím? Já jsem si jistil, to už já, až na ten jeden fail, tak jsem si ho tak užil. Já mám dneska úplně takovou zase klasicky salamovou náladu, takže... proč to máme ten? Co to jako bylo? Nejdřív tam skočil LOL klient na zvaní. Potom se tam probugovala plocha, kde mám bordel, jakože ultimátní bordel. Pak tam skočila bílá obrazovka. Jsem lehce zmaten. Hele, hoši, děvčata, páni, dámy a pánové, vůbec netuším, je to úplně jedno. A jdu se podívat na 375. level. Jsem nevěděl, že to teďka dáme. Jsem myslel, že budu chtít, že to bude potřebovat ještě jednu game. Škoda, že jsme to nedali na to dia. Kdybychom dali dia a v tu stejnou hru, protože to bylo před touhletou hrou, jakoby, akorát asi před 7 hodinama nebo kdy, tak před tou, tak tam, kdybych to dal, tak by to bylo pecka. No, nicméně, jdem se podívat, protože já se podíváme se na runy a podíváme se teda na grafy, na runy. Já jsem takový dým, to ani netuším. Jsem fakt jako ani na to, kolik jsme nedali na Harvest. 11,50, tady tohle to chci vidět. 77 počet aktivací, to je moc, počkejte, já potřebuji vidět. Tohle potřebuju vidět, dámy a pánové. Nevypadá jako špatně. Já se schválně už teďka nedívám dlouho, jaký bude ten rámeček, ale vždycky si o tom musím najít nějakou jakoby, nějakou ikonku, jo, co tam potom bude hodit. No to potom nechám mimo video, já si tady projedu těch milion ikonek a něco tam určitě najdu, ale je tady toho spousta, co tam ladí. Červená je taková individuální. OK, dámy a pánové, a ten tým ho tam docela jako jede. Italux tam ladí všechno. Dámy a pánové, mějte se moc pěkně, vidíme se zítra na streamu a zatím čau.